Tady je reakce, jo, moje na Clash, vole. Tady máte to video, vole, jak jsem spadla. Jo, dobrý, je jednoduchý, hele, vybrat si vole soupeře, hele, co nikdy nic nedělal a má o 20 kg míň, jo, dobrý, neříkám, tu váhu dala nakonec, jo, sice zhubla si 7 kg vody, jo, ale prostě furt jsem měla těžkou nevýhodu, ona měla převážení asi 68 a já měla 67,5 a já měla 63. A hlavně, vole, do toho dalšího dne asi stloustla, vole, zpátky 5 kg vody nebo 7. Já nevím, to je jedno, nebudu to řešit. Vybrala si mě, já nikdy neměla zápas, nikdy jsem v životě nic nedělala, ona měla 2 zápasy, už dělá to 3 roky, jo. Já, jak jsem se dověděla, že mám zápas prostě za 3 měsíce, tak jsem za 14 dní si našla trenéra, začala jsem trénovat, 2,5 měsíce jsem trénovala s Imrvére, jo, prostě, oni všichni píšou, že jsem si to vymyslela, že lžu. Prostě jak jsem měla tu trému, tak v tom postoji jsem vypadala jako s těma loktama od těla. V tom postoji prostě jsem vypadala trapně tam, jo. Ale prostě, že si mysleli, že lžu, že jsem trénovala, ale trénovala jsem každý den, ty vole. Zeptejte se, koho chcete, mýho trenéra, vole, jo, dobrý. A prostě to prostý tvrdit, že lžu, nebo něco takového, když každý to ví, kdo chodí do Spejblu, že jsem fakt trénovala na to. A tady je to video, teda jak jsem spadla, jo, jak jsem se pak snažila stoupnout, ona mě škrtila, neměla jsem sílu, že byla moc těžká. No chci s ní odvetu, za 3 dny mám soud, jestli jdu sedět za to policejní auto. Když nepůjdu sedět, tak mám za 3 dny soud a teda když nepůjdu sedět, tak chci odvetu, jestli nepůjde s spokojeným občanem a jestli s ním půjde a se mnou už nechce jít znova, tak bych jsem chtěla možná vyzvat Tinky. Byl nějaký sere ten člověk. A furt má nějaký problém, nějaký keci se mnou. Protože já si nebudu vybírat někoho tak slabýho, u koho budu mít jistou výhru, že jo, jako to třeba udělala ona. A to, že jsem jí nakopla do kundy, vele po zápasu, po vyhodnocení, tak aspoň jsem si kopla, bolí mě nárt, to je jediná věc, co mě bolí z celého zápasu, no. A tady máte teda ten zápas od té části, jak se spadla na zem a na konci mám ještě jedno vyjádření. Čus. A vylište mi prdel, vy, co mi hejtujete furt, že jsem nedala ani jednu ránu a něco, já bych chtěla vidět vás tam, ty vole. Když byste tam byli poprvé, vole, ještě s takovým tankem, vole. Ale on je fakt chlap proti té babě. Je to chlap? Ta Maxa proti tomu, ne? To je chlap proti babě. Ukaž píču! O tom dalším, co bude po tady tom. To bude hůdra, ne? Ne, že to je tam. More Maxa. Kurvo šmerda! Ale ten životě nemůže vyhrát. V životě nemůže vyhrát. nespokojený občan, jako nespokojený občan na piču. Dej peníz do prdele! Počkej, jde pak do policie klapu, že? Ale jak ju tahá bude tak? No tak co je, vole? Ty pomoc. Dejte flašku. Rozhočí píčo, chovej se! Ale more, jak drží ta čarka. Ale ona nemá sílu piči pušky. Ale drží v té kravatě, pozor. Tak to jsou ty fety, víš co? Hej, tam o sebe tak, pičo, 4 promile. Čak se říká, feťaky se neví. Feťaka nevyprš. Feťaka nevyprš. PlayStation Prince, když potkal v noci, tak se posuneš ztratil. Čo, ale fakt je. Pičo, nebáš sám. Ale ona půjde s ovladačem a s PlayStation popážu, pičo. Se já ti nebudu. Resident Evil. Pičo, tak to je jiný remake. To je, no, Biliší. A jenom tak jdou by, To je pičo za porno toto. Link bitka, tak? Pičo, že? Ty čo jde? Tak prášky. Ale víš, co bude dobrý, kamo? Konaj dokon. Mrtko přetuvana! Gellerová je zničený sedmičkou. Hej lidi. Prostě dobrý, vole, byla na 3. zápasu, já jsem byla na 1. zápase. Za druhý, vole, jsem fakt prostě lehčí než ona a šlo to znát, že jsem neměla sílu na tolik. Ona už to trénuje 3 roky asi nebo jak dlouho, já nevím, prostě měla už ty 2 zápasy, to byl 3.
A prostě já nemám tu techniku ještě, já jsem fakt chodila 2,5 měsíce dřít. A trénovat. A vole, prostě tu techniku ještě nemám dobrou, akorát jsem měla trému mezi těma všema lidma. A když jsem to zažila, tady tu atmosféru, tady to, tak prostě vole, jsem tu techniku úplně i vypustila z hlavy, že jsem prostě, vole, v tom postoji vypadala jak čůrák, vole, a že prostě vypadalo jako, že jsem netrénovala a kecám, ale prostě trénovala jsem fakt a normálně nemám takovýhle postoj nebo ty lokty tak od těla a tady to. Jo, a prostě kdyby jsem, vole, možná byla těžší, vole, a trénovala bych to dlouho, jak ona, tak bych ji asi porazila, nevím, jako, je to možný, tak nevím, co vy všichni hejtujete na Facebooku, na Instagramu, všude jsou jenom videa, ty vole, kdy jsem v postoji, kde, vole, jsem jakož dobrý na zemi, jsem taky jakož dostala, jsem prostě dobrý, jo, ale snažila jsem se, vole, prostě, mě vyhultá, vyležte mi prdel, vole.